Si dáme odjezd. Naposledy z Pisárek a už nejdeme na Zunařsko, jenom na hlavní nádraží jako posilový spoj P1 z olympijského festivalu v Brně. Příští zastávka Lipová. Zastávka je na znamení. Doufám, že tam nebude velký nával. Už to ukončíme dneska. Jezdím od rána, od 9 hodin. Od 9 jako plus. Stačilo. Začíná se sypat. Sníh čím dál hustěji. Počasí se zvlčilo a raději jdou, než jdou nějaká kakala. Už to hodně stojí. Už co jaro. Zítra se budu podívat taky za bruslici. Užiju si olympiádu ještě v klidu. Zákazníci na Perento. Příští zastávka výstaviště Stup G2. Zastávka je na znamení. Mendlovo náměstí. Prosím pozor, vůz jede směr hlavní nádraží. Main Station. Dispečer velký rádi už končí dneska. Objedu to přeštatl a jezdám koča ve vozovní a pílu dom na Oltic. Těším se na svařáček, na pořádný jídlo, na fleceriny, jenom chléb a obložené ruka. Ale jsem musel nadělat pátek, v pátek si dojedu pro svý kluky na venkov a ještě si užijeme příští víkend závod olympiády v Brně. A moje bruslit, na vlobí, na všechno. Ať si to užiju. Mám nějakou spodníku.
směr hlavní nádraží. Main train station. Ale pojďme. Si zaslo. A 5 tak vlastně pojím dřív, jestli to pustím.
Příští zastávka hlavní nádraží Main Train Station. Prosím pozor, vůz jízdu končí. Ano. Si vymezí vypadáčky. Je to 12. To můžu uzavřít. Tady zastávka. Jindy dál to nendy. Hotovo. Zelný trh. Následuje Zelný trh. Jenom průjezd, že v Režíně do vozovny Pisárky, tohle na to. Stačilo. Následuje náměstí Svobody. Musíš zakřičit. Už jsme tady sami. Prázdnej Buzerplatz. Lepší to s těma vánočníma stránkami. Nebo Velikonoce. Tak je to tady jaký holý, tak nestejdělec. Akorát ten žilový kokot, který straší. Následuje Česká. Tak jistě.
Následuje Schillingrovo náměstí. Klasická cesta do vozoven, to už všichni znají. Takže z olympijského Brna se loučí tramvaj a kremka. Hasta la vista, baby.